Takže čau lidi, tady Niko, se tam dneska, ještě jednou. Takže čau lidi, tady Niko, se tam dneska si zahráme Brawl Stars, jdeme pushovat Piper part 3, na Piper budeme pushovat na 25, part 3 a sorry, že se tak prostě, že mluvím tak debilně, protože nevím, dneska mám špatný den, nebo nevím proč, to je jedno. Mám tady megabox, jak vidíte. Nazbíral jsem, za chvilku budu mít ten Rico skin, ještě 2 megaboxy. A půjdeme asi pušovat na knockouty. Tady tu mapu jsme pušovali chvilku do partu 2. Ale jestli jste neviděli part 1 a part 2, tak se na to koukněte. Něco jsem tam popušoval a tak. Takže dejte like a odběr a můžeme to rovnou začít. Tak abyste mě slyšeli, tak to trošku slumím. Vidíme, koho máme v týmu Kola a M-School, prostě nám. Okay, to můžeme dát. Vystřelili to dostal. To bude někdo. Lidi, mám 5%, rovnou si dám mobil na nabíječku. Tak, nic nevidím, dobrý, už vidím. Okay, Amber dostala bomby. Okay, někde tam je Frank. Vidíte Frank tam, boom? To jsem vystřelil fakt dobře. Ale Frank má strašně moc životů, co to je? Proč ho takhle reworku ještě? Ne, že má hodně životů, ale že prostě, že rychle střílí strašně, hezky. No a ještě ten Frank, no, to bude trošku těžší. Já vůbec nevím, kde je, Jauwajs. Počkej, možná chcípne na zónu, běž tam, Amsko. No ne tady, TG. Yes! No, trošku jsem toxic. Nevadí? Yes. Boom, Frank dostal petardy. Yes, okay. Bomba, používám gadgetu. Okay, a boom. A se zatočila špatně. Měla být Terevela. Okay, nevadí. Dynamite má lehko trošku. Štvát. Já jsem ho hitl? Co? Bum. Je tam dole. Krásný hit. Jau, to je had. No, teďka na Dynamiku. Krásný hit. Jsem ho dát. Co bych cípnul. Dead, easy ven. OK, tier 23 už je tam. Mám 3 killy. Krásný. Takže. Když jsme dali ten ven. Když jsme dali ten ven, tak si otevřeme megabox. Takže tak. 3, 2, 1, teď. OK, 5, 1000 coinů. Já jsem koukal na číslo a ne na coiny. Kámo, 1000 coinů, to je good. 3 gemy, dobrý. OK, powerpointy, blingy. 1, svítí tam 1. Může to být skin, brawler, a nebo něco špatného. Pin spíš ne, myslím piny nesvítěj, no. Nejsem si jistý. Nevím, to je jedno. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Co to je? To je Mac! Co? Co? Mac! Co? Oh my god! Co? Mac! Co to je? Legendary
Legendary Brawler! Kamo, já hlavně, že jsem říkal, že tam padají brawleři, skiny a tak. Tohle úplně stejný se stalo na babičky, kámo, mobilu. Poslouchejte. Já, když jsem otevíral Megabox u babičky na mobilu, kámo, tam padlo, myslím, 6 nebo 5, nebo 7, nevím, něco z toho. A padla tam Ember. Random, prostě z ničeho nic spadla Ember. Takže ty megaboxy jsou sice úplně jako jiný než ty starý megaboxy, ale jo. Legendary Brawler na video, mám to natočený, takže jo, dobrý. Ale to nás nezastaví v tom, že budeme pushovat Piper, takže jdeme na to. Kámo, jsem strašně rád, že padla Mac. Moc rád. Kámo. Vůbec nečekal třeba. OK, jdeme na to. Surč mám dostal. Střílím docela naslepo. Zkusím dostat do peříku. A viděl, že tam bude tam být. A, někdo dostal. Hezký hit. Krásný hit. Bum. Tam dostal ten Leon, má úplně totálně. Leona, prosím. Jo. Haha, dead, šašku. Easy ven. Easy. Edgar vůbec nevěděl, takže... Ještě jsem byl underdog. Kolik jsme dostali pohárku? 15 pohárků, myslím. Jestli teda dobře počítám. Jo, 15 pohárků. Jo. Good. No, ne, protože jsem klikl na Frandy. Jdeme dál pushovat. Musíme tu 25 dát. Tu 25 musíme dát. Určitě ji dáme. Věřím v tom. Takže... Když tak můžeme pushovat i někoho jiného, klidně Mac. Můžeme pushovat, jak nám padla. Můžeme pushovat. Ok, mám docela dobrý teammate. Bow a Mortis. Oni mají Dynamika, Griffa a Rika. Krásný hit. Mortis tam bude mít toho Dinoša, Teplouša. Krásný hit na Dynamika. Dead. To nebylo jít záda. Krásně. GG. Myslíte si, že dám toho Griffa? Já doufám teda. Je ten Griff je někde tam. Ok, držku zatočená. Co je? Megabox pro tebe. No, to by se mi hodilo jako megabox, no další. Vypadá další Legendary Brawler teda, co? Pum, petarda. To je had.
Krásný hit. To je v prčicích ten Mortis. Ale zase 1v1. Utíkej, šášulo. Toho Gryfa můžeš dát, Mortis. Jo, dneska u mě není kámoš, takže s ním nehraju. Jemu se i rozbil mobil, takže to komentáře do chatu pro něj, ale že tak, no. Pojď, Mortis, nějakou akcičku udělej. No. Tady nemáte nějak stejně HP, takže to je good. Okay, to Mortis úplně dobře neudělal. No, já bych to úplně nejlíp nezahrál. Zahrál bych to 100krát hůř, ale co se dá dělat? Krásný hit na Gryfa. Ricochet. To je had. Dopí. Prosím, že jsem underdog. Jasně. No. Main streak už je pryč. GG. Tak ale aspoň jsme dali tu 23, to je dobrý. OK, Capek má na MC 100 gold, 2. To bude cenéťák. Krásný hit. Tak ten dostal výklep. Já jsem ho přivedl k Edgarovi. Krásný hity, vůbec mě nehytla, je úplně špatná ta kotleta. Krásný hit, jsem zabil mozku. Ne. Jo? Zabil jsem ji, ne? Bum. Co? Jestli ta kolet vyhýlovala. Hitl jsem ji já, nebo to ona? Nebo jsem hitl to M-sku. Ta M-ska mě taky štve, ale tak jako použijem gadgetu. No tak kurně. Krásný hity na tu kolat. Okay. Lůčkou úplně ten nehodil. Krásný hit. Kamo. Dobrý. Okay, Edgar má hyper. Krásný. Krásný. Toho krásně už nebylo. Skoč tam. Ajajaj. Cípni. TG, no. Kamo, tak ten sápaček dal tamto, jo. Ten pen, jo. On ho dal, ten šašek, no tak ty dostaneš petardy. Ty hada. Použijem gadgetu. No. Aha, dostal jsi. Ajaj. Dead. Ještě ten gejovský Edgar. Mít tady není. To prda. Ne, proč se mi to dělá? Dead. Easy. Takže lidi, takhle bych to asi ukončil. Dobrá hra. Padla nám i Mac. Jo, kde? Tady. Jsem rád, takže čau.